Pane Šilhavý, Slavia tady v Hradci vyhrála 3-0. Výsledek říká, že to bylo snadné utkání. Viděl jste to tak i vy? Tak určitě to nebylo snadné utkání, protože jsme si to my v podstatě stížili tím, že myslím si, že soupeř nás měl respekt v tom úvodu utkání a my jsme toho nedokázali využít náležitě, protože tam bylo spousty akcí, které jsme měli dotáhnout lepší do konce. Nakonec jsme dali teda gól, ale další akce, taky vyložená šance, nedali jsme, tak jsme hazardovali prostě s tím výsledkem. Naštěstí soupeř, i když druhý poločas tam nasadil dalšího útočníka, začali hrát jednoduše nahoru dlouhý balony. My jsme pak dali góla druhého, třetího a myslím si, že už potom už jsme měli převahu a už to, jsme to dovedli do vítězního konce. A Slavia vyhrála 4 zápasy, všechny 4 s čistým kontem. Jste na správné cestě, cítíte to tak? No, jsme na začátku. Ještě jednou, vy jste hrál proti Dukle už letos, proti Hradci za Duklu, také jste porazil 3-0. Čerpal jste i z nějakých předchozích zkušeností z tohoto zápasu? Tak jo, samozřejmě, je to ještě čerství, takže ty informace byly i z toho zápasu na Dukle. Díky za rozhovor.